Budu. Týno, co děláš? Jo. Ty jsi se zítra do školy zas. Co je zítra za den? Čtvrtek. A jak se jmenuješ hlavně? Kolik ti je? Kristýna. Kolik ti je? Jo, 6. Teda 7. Do jaký třídy chodíš? Do první a už mě nechte napít. Takže vidíš, tady mám to, takže vidíte, Týna vám to tady všechno skoro řekla. Ale tam jsou nějaký lidi, takže to ignorujte. A teď máme pro vás překvápko. Jaký? Dej tam ruku. Co, dovol ti to někdo? Jo. Takhle to vypadá. Tada! Když tady Kuba maluje, protože neumí ani malovat. Jo. Tady to úplně uschlo. Úplně. Jinak není to hlína, ale